Tedy vážené především dámy, ale i vážení pánové, je mi velkou ctí a především velkou osobní radostí být zde u oslavy neuvěřitelných 92 let od založení organizace, která se intenzivně věnuje ekonomické a společenské nezávislosti žen. Když jsem před 20 lety nastoupila na Vysokou školu ekonomickou, měla jsem o rovnoprávném přístupu žen k příjmu a finančnímu zabezpečení velmi optimistické, dnes bych řekla, že často až tedy naivní představy. Myslela jsem, že stačí uplatnit svůj talent, pracovitost a odhodlání, ale s každým dalším rokem jsem zjišťovala, že to pro ženy rozhodně takto jednoduše neplatí. Od té doby jsem přečetla mnoho studií o nerovných šancích žen, od platové nerovnosti až po nerovný přístup k moci. Je to tak komplexní problém, ve kterém hrají roli stereotypy, nastavení sociální pomoci, podpory žen na trhu práce a mnoho dalšího, že si zde netroufnu vyzdvihnout pouze jeden aspekt jako hlavní příčinu, proč i v 21. století žijeme v civilizaci, která neumožňuje ženám a mužům žít stejně plnohodnotný pracovní život. Přesto si dovolím zmínit alespoň jednu oblast, a tou je propast autority. Tedy stereotypní představa, že se ženy nehodí na vládnoucí funkce. Zkrátka, že ženy a moc, ženy a rozhodování ve vysokých funkcích ve společnosti nejdou dohromady. Tento stereotyp vnímám jako velmi nebezpečný, protože se předává už od školkového věku a prosakuje do všech oblastí každodenního života. Právě tento stereotyp je jedním z těch, které brání finanční nezávislosti žen. Říká totiž, že ženy se vlastně na samostatný život s vysokou zodpovědností v pracovním a veřejném životě příliš nehodí, že nedokážou řídit ostatní, zkrátka, že si svoji moc a s ní spojenou finanční odměnu často nezaslouží. A naopak tento stereotyp posílá ženy do těch zaměstnání a činností, kde faktická zodpovědnost za druhé je sice veliká, jako je péče o děti nebo pomáhající profese, ale tak špatně placená nebo je zcela zdarma, dobrovolnická, že se pak části společnosti jeví, že se snad ani o žádnou námahu nebo práci nejedná. Jsem proto velmi hrdá a pyšná na to, že Business Professional Women působí již tolik let na poli zrovnoprávnění kvality života žen a mužů. Zároveň mě naplňuje jistým smutkem a frustrací skutečnost, že tento boj ještě neskončil a že je ho stále potřeba. Za což bych velice ráda poděkovala vám všem, včetně paní ředitelky v první řadě, protože je pro mě vlastně velkou i příležitostí zde být s vámi a vyslechnout si inspirativní příběhy, kdy vlastně slova mého projevu pevně doufám, že budou v mnohem vyvrácena. Děkuji vám všem, že vám tato nespravedlnost není lhostejná a že se tak aktivně zapojujete do rovnoprávnějšího světa, který společně utváříme. Já mám velkou radost, že dnes s vámi zde budu moct strávit to milé odpoledne. Mám velkou radost, že je to zrovna tady v Brožíkově síni, protože si myslím, že takto krásné a řekla bych povznášející prostředí si toto milé setkání zaslouží. Děkuji moc vám všem. Díky.